že má lepší landing. Jsem tady dřív. No way. Až někdo, kdo má průměrný IQ, kámo, nelenul mi se. On čupí za oknem, hitne mě a jako teď dělá co? Jo, teď se... Kámo, ty píčo, jsi přišel ze season 1, ne? Jo, ano, dobrý playstyle. Píčo, kámo, to je insane. Počkej, co? Ne, to si děláš píču, že mě právě teďka ten tapek střelil do zad a teď ujíždí přede mnou. Kamo, ty seš jak na dně, ty kokot. Tak ty jako... Ty na to musíš být hodně špatně, no jakože. Však co se stalo, bro? Ty vole, ježiš. Ten to malem odpálil, ten kokot. Kolik mám raket? Tenhle type pak bude decent. Pojď jako mi spolu týmujem, nebo co? On nebo mě neviděl, nebo jako co dělá ten borec. OK, no tak ten borec měl být dead. To nevím, co jsem měl za blum. Co mě mám vysprejoval s karem. Čtyři týpci mě snajpí, teda bych řekl spíš než jeden. Tak dvě FPSka mám. Ale tak zvykl jsem si už. Mám legit 2 FPS, kam. Dropuje mi to na 30 FPS, jo? 30 FPS mě to dropuje, by the way. V takovémhle statementu je ta hra, jo? 30 FPS. Na chill, no. je docela hodně dobrý, no. Ty vole, jsem se miskliknul. Týpek prosím vyjebal. Záleží, kdy to kupal, že jo? Jsi to kupal teďka někdy tak klidně 120 a vyjebal za pixely. Unlucky. Co jsem myslel, borec? Co, já nechci dostat snipe. Už tady je ten borec. A! What the fuck? No, ještě to je takový cancer prostě tyhle arény. Jak to já mám hrát? Jako sorry, ale já to prostě musím hrát takhle. No ty piče, jak to seš hard cringe, barče. Kolik tady je teda lidí kolem mě? Tady to je jeden borec, nebo... Mně tady přijde, že někdo pořád cvičuje brokovnici, kámo. Ty vole, to víš, že jo, kdyby mě dal hlavu, no tak já kvituju, ty kakat.
by mi mohl zkusit, kámo, najebat, že hlavu. Slyšíte to? Tady prostě po... Kde skempil ty kokota? No, nice, no, stříleně. No, celou dobu tam kempí borec a ty mě prostě bude střílet. Tak to se úplně že zesral, ne? Já nemůžu pushovat, jako já reálně hraju cup. Jako já reálně hraju cup. Čum 13 lidí edge, ti prostě jebe, ne? Proč to je, proč, jako já nechápu důvod, proč to je staklý, jako. Proč ty arény jsou staklíče, tak když to bylo jak publiky? Jaký je důvod toho, že to je staklí? To je to, co já nechápu moc. A ah, fuck, ještě jedno. Nemůžu moc skrankovat a nechci úplně vejstit matro jako. Má každý druhý kokot snipu, já se bojím. Pode mnou se něco děje, nevím co, ale... Tam do toho je týpeček. Ty jsi jako v zóně, nebo jako... Co tam děláš, že každýho snipíš? No samozřejmě, že není v zóně. No. To je 1000 IQ move, no. Takhle to dopadá, když rotujete jako poslední, no. Tak, teď si určitě nějaký 5 HP jde pro ten loot. Co mě lákají ty bricky, hej? Jako hodil by se mi nějaký refresh. Ale každý, kdo tam půjde, tak dostane insta beedu za to, že tam jde, no. Halo, může se přidat někdo? Ty pičo, mě nablití prostě. Si spravěte mě, kámo, ježiš. A možná proto nemáte toho čempa. Ten shockwave. What? Mu to vyšlo se dostat do zóny? Tak to by zajebalo, týpečko. Jsou refresh, ale. Aha. A tohle je problém, ale vy to hrajete trochu jak najebaní.
Ah, uma matra. Aj holme te volá. Dostanu se na háj. To bylo hodně jednoduchý. No, já jsem dal double kill tou raketou, tak to ti zajebalo. GG's. Já jsem dal double kill tou raketou. GG. Ty pičat. Jako je insane, že ty solo arény jsou fakt jak skrimy, no, to je docela los. Akorát tak 10x víc tak líp.